Nejtěžší nebylo, že narcis pokračoval dál. Nejtěžší bylo okamžení, kdy jste začali věřit, že jste vyměnitelní. Ovšem opravdová záměna je psychologicky nemožná. Vidíte nový obličej, nový úsměv a máte dojem, že vás smazali jedním pohybem. Zdá se, jako by konečně prožívali štěstí, jen ne po vašem boku. Carl Jung pochopil, že člověk potlačující svůj stín nepokračuje vpřed, pouze se vrací na stejné kolbiště. Narcis nenašel novou spřízněnou duši, prostě si vybral čerstvého herce, aby hrál vaši dřívější úlohu ve stejné toxické hře. Neutíkají za láskou, utíkají před něčím. Proč tedy vaše nepřítomnost přetrvává způsobem, který nový zdroj nikdy nemůže vyplnit? Toto video odhaluje, proč nový partnerský zdroj narcise nenahrazuje vás. A na konci nejen pochopíte své uzdravování, uvědomíte si, že jste neprohráli soutěž, přežili jste střet. Vše začíná iluzi, že to kdy byla spravedlivá hra. Nejúpornější zdroj vaší bolesti pramení ze základní chyby ve vnímání situace. Díváte se na tuto dynamiku skrze rámec soupeření. V soupeření existuje vítěz a poražený. Když jsou s někým jiným a usmívají se, znamená to podle logiky, že oni vyhráli a vy jste prohrál. Avšak struktura narcistické psychologie neumožňuje vítěze. Povoluje pouze hráče, kteří jsou momentálně k užitku, a hráče, kteří přestali být prospěšní. A být prospěšný narcisovi není privilegium. Je to pomalá konzumace. Optikou jungovského pohledu nejsou volby narcise řízeny svobodnou vůlí či skutečnou preferencí. Řídí je nutkání. Nevybírají si nového partnera, protože by tato osoba vlastnila vyšší objektivní hodnotu než vy. Vyberou si nového partnera podle cesty nejmenšího odporu. Nová osoba není vybrána pro své lepší vlastnosti, ale pro svou vyšší slepotu. Jsou vybráni, protože ještě neznají jazyk dysfunkce. Pokud si uvědomujete, že zvolili slepotu místo lásky, napište do komentářů slepota. Předpokládáte, že nový zdroj poskytuje něco, co vám chybělo. Víc trpělivosti, víc krásy, víc pochopení. Toto přesvědčení vychází z nejistoty. Promítáte hodnotu na prázdné plátno. Ve skutečnosti je proces mechanický. Narcis neusiluje o růst, usiluje o snadnost. A ve chvíli, kdy jste začali vidět jasně, jste přestali být snadní. Nová osoba není vylepšení. Jsou prostě zrcadlem, které ještě nebylo poškrábaný. Proto je srovnávání pastí. Když se ptáte, proč oni, v podstatě se ptáte, proč parazit vybírá nového hostitele. Vybírá si hostitele, který je dostupný a nevědomý. Toto Jung nazýval nedostatkem individuace. Neschopnost stát se jednotným celkem. Narcis nemůže existovat jako celistvé já. Musí se spojit s někým jiným, aby se cítil kompletní. Nová osoba je využívána k záplatování děr v psychice narcise, stejně jako vy kdysi. Vím, že právě teď vidět jejich fotografii může způsobit sevření na hrudi. Působí to jako fyzický důkaz vaší nedostatečnosti. Ale prodýchejte to sevření. Není to signál pravdy, je to jen příznak odnětí. Existuje okamžik, který možná rozpoznáte ze své vlastní minulosti. Sedíte u večeře, možná brzy po začátku vztahu. Narcis vypráví příběh, o kterém víte, že je mírně přikrášlený, nebo možná vtipkují na účet servírky. Vy jste v té rané fázi směli. Přehledli jste to, protože jste byli okouzleni. Nyní nová osoba dělá přesně to též. Směje se tomu vtipu, přikyvuje přikrášlení. Pro narcise tento souhlas připomíná lásku. Ale pro pozorovatele je to prostě nedostatek rozlišovací schopnosti. Nová osoba nevyhrává. Prostě nevidí varovné signály, které jste nakonec odmítli ignorovat. Není žádné vítězství v tom být použit jako záplata. Nová osoba vstupuje do vztahu s vysokými nadějemi. Věří, že potkala spřízněnou duši. Netuší, že vstoupila do transakce. Vyměňují si svou autonomii za iluzi výjimečnosti. Ale tato výjimečnost je obecná. Milostné bombardování, které dostávají, je přesně ten samý scénář, jaký jste dostali vy. Není přizpůsobené jim. Je to nacvičené představení, navržené k rychlému zajištění poslušnosti.
V tomto systému je koncept vítězství iluzí, vytvořenou proto, aby vás udržela žárlivými a nový zdroj poslušným. Nestratili jste narcise, ztratili jste břímě nošení jejich nevyvinutého já. Nová osoba nezískala cenu, získala těžkou drtivou váhu psychologické struktury, která odmítá růst. Nyní jsou to oni, kdo musí potlačovat své potřeby, aby zachovali mír a omlouvat se za věci, které neudělali. Zdědili práci, ne vztah. Když odstraníte prisma soupeření, obraz se vyjasní. Nedíváte se na někoho, kdo žije lepší život. Díváte se na někoho, kdo nevědomky vstupuje do pasti, ze které jste právě unikli. Tragédie není v tom, že jste byli nahrazeni. Tragédie je v tom, že nová osoba nemá ani tušení, že jejich role je dočasná. Věří, že jsou výjimkou. Víte z jízev, které nosíte, že ve mysli, která odmítá učinit nevědomé vědomím, neexistují žádné výjimky. Toto je rostoucí archiv psychologického vhledu, vybudovaný proto, aby vám pomohl opustit falešné struktury a získat zpět svou vlastní realitu. V další části se podíváme blíž na to, co vlastně drží nový vztah pohromadě a proč energie zatím nemusí být tak stabilní, jak to vypadá. To, čeho se opravdu bojíte, není nový vztah. Je to možnost, že maska tentokrát konečně vydrží. To je nemožné, jakmile uvidíte, jak skutečně funguje psychická energie. Jung používá termín libido k popisu nejen sexuální touhy, ale celkové životní síly a duševní energie dostupné člověku. Narcis předvádí personu, sociální masku, která působí šarmantně, sebevědomně a velkoryse. Ale tato persona není přirozeným vyjádřením toho, kdo jsou. Je to rigidní, umělá konstrukce, navržená ke skrytí jejich hluboce zakořeněné nejistoty a studu. Udržovat falešné já je vyčerpávající. Vyžaduje to masivní výdaj psychické energie každý jediný den. Musí neustále sledovat své chování, potlačovat agresi a hrát emoce, které ve skutečnosti necítí. Když byli s vámi, měla ta maska zdroj napájení, vás, dlouhou dobu. Regulovali jste jejich emoce. Uklidňovali jste je, když byli úzkostliví. Vzali jste vinu na sebe, když byli rozlobení. Posilovali jste jejich ego, když se cítili malí. Byli jste baterií, která udržovala personu v chodu. Ale časem vztah vyčerpal je. Úsilí skrývat jejich pravou povahu před vámi se stalo příliš nákladným. Když jste odešli nebo vztah skončil, byl to kolaps hlavního podpůrného pilíře. Teď se podívejte na novou situaci. Narcis vstupuje do této nové dynamiky ne osvěžený, ale vyčerpaný. Jsou funkčně zkrachovalí, přesto utrácejí více než kdy jindy. To vytváří psychologický dluh, který nový zdroj nakonec bude muset zaplatit. Nesou únavou z předchozího cyklu. Musí masku budovat znovu od začátku, ale mají méně energie k tomu. První měsíce nejsou opojné, jsou zoufalé. Musí přesvědčit novou osobu, že jsou jiní, než ve skutečnosti jsou, ale mají méně dovedností k překonání průzkumu. Nová osoba má přístup k informacím. Mohou si vyhledat vaše jméno, mohou vidět varovné příběhy, mohou vnímat nesrovnalosti. To znamená, že narcis musí rychleji pohybovat, musí vytvořit hlubší závazek předtím, než nová osoba bude mít čas se zastavit a zeptat. Zasnoubení po 4 měsících, oznámení těhotenství po 6, společná hypotéka po roce. To nejsou akty lásky, to jsou akty přežití. Zavazují si oběť, než oběť zhodnotí situaci. Každý tento krok není důkazem jejich odvahy nebo závazku, je to důkaz jejich strachu. Každý rychlý závazek je pokusem o uzamčení nového zdroje na místě. Když energeticky vyčerpaná osoba vytváří nový vztah, výsledek není obnoven partnerství. Je to parazitická struktura postavená na záchranné fantazii. Milostné bombardování je méně o romantice a více o zajištění ošetřovatele pro jejich křehké ego. Vztah se stává transakčním mnohem rychleji, protože narcis si nemůže dovolit hrát hry, přesto není schopen být opravdový. Nic mystického se zde neděje, toto je struktura, která se hroutí pod svou vlastní vahou. Systém bez zpětné vazby se nemůže zlepšit. Učení vyžaduje přiznání chyby. Pokud někdo odmítá přiznat chybu, nemůže se učit. Narcis obvinuje partnera pokaždé, když vztah havaruje.
Proto se nikdy nenaučí vztahovat se. Učí se pouze havarovat efektivněji. Zdokonalují své manipulační taktiky, ale v procesu ztrácejí svou lidskost. Puer aeternus, věčné dítě, je jungovský koncept popisující jedince, který odmítá vyrůst. Chtějí svobodu mládí bez odpovědnosti dospělosti. Jak narcis stárne, tento archetyp se mění z okouzlujícího rebela na tragickou a žalostnou figuru. Nová osoba je často nucena do role rodiče. Musí řídit nálady narcise, finance a společenské závazky, protože narcis to odmítá dělat. Dynamika vztahu se regreduje do struktury rodič-dítě, což zabíjí veškerou sexuální a emocionální intimitu. Možná je vidíte spěchat se svatbou, renovovat dům nebo zveřejňovat usmívající se fotografie a předpokládáte, že jsou šťastní. Ale pokud se díváte blíže na mechaniku, vidíte život, který je prozatímní. Žijí dočasný život, zacházejí s lidmi jako s vyhazovacími objekty, které se používají a zahazují. Tento životní styl brání tvorbě jakéhokoliv hlubokého, udržitelného kořenového systému. Bez kořenů způsobuje sebemenší bouře chaos. Nový vztah je postaven na této bezkořenové půdě. Je nestabilní, záměrně. Nový zdroj není řešením problému narcise. Jsou nejnovějším důkazem, že problém není řešitelný vnějšími prostředky. Jsou důkazem, že narcis se stále snaží opravit rozbitý vnitřní motor natíráním vnějšku auta. Je to marné úsilí. Cyklus se bude nadále točit, ale tření narůstá. Hluk se zvyšuje, rozklad se přibližuje. Takže když je vidíte, nevidíte šťastnější verzi. Vidíte systém v úpadku. Vidíte osobu, která dochází možností, dochází energie a dochází času. Uvězňují se v labirintu své vlastní výroby. A nová osoba je prostě nejnovější, kdo se s nimi ztratil v bludišti. V další části konečně předefinujeme koncept vítězství, přesuneme celkový fokus z jejich nevyhnutelného selhání na vaše absolutní osvobození. Dostáváme se nyní k finální, nutné redefinici vaší zkušenosti. Příliš dlouho jste pravděpodobně vnímali tuto situaci optikou soutěže. Dívali jste se na výsledkovou tabuli sociálních sítí, poslouchali jste drby o jejich štěstí a cítili ostrý bodnutí porážky. Ptali jste se sami sebe, proč jste byli odloženi, zatímco někdo jiný byl vybrán. Ale tento způsob kladení otázek je založen na základní chybě vnímání. Díváte se na špatnou hru. Jung byl ohledně toho jasný. Cíl života není štěstí nebo status, je to individuace. Individuace je obtížný celoživotní proces stávání se vaším pravým nedělitelným já. Je to pohyb od bytí fragmentovanou postavou v něčí cizí hře k bytí autorem své vlastní reality. Vyžaduje to čelit stínu, integrovat nevědomé a ustanovit výraznou identitu, která není závislá na vnějším potvrzení. Narcis je ustavičně neschopný individuace. Jsou uvězněni v permanentní roli falešného já. Jsou připoutáni k potřebě neustálého potlesku a regulace. Jsou otroky odrazu. Osoba, která nemůže existovat bez používání ostatních jako baterií, není vítěz. Jsou parazit. Parazitismus je strategie přežití, ale není to pozice moci. Je to pozice úplné závislosti. Takže iluze musí pryč a s ní stará definice vítězství. Vítězství není být vybrán narcisem. Být vybrán narcisem je prostě být naverbován do služebnictví. Znamená to, že jste byli identifikováni jako vhodný kandidát k nesení jejich zavazadel, regulaci jejich emocí a potlačení svých vlastních potřeb k udržení jejich fantazie. Cena za to být vybrán je ztráta vaší autonomie. Nový zdroj nevyhrál soutěž. Nevědomky podepsali smlouvu na psychologickou práci. Vítězství není být nimi postrádán. Můžete tajně doufat, že vás postrádají, že litují vaší ztráty. Ale v narcistické mysli postrádání někoho neznamená, že oceňují duši té osoby. Znamená to, že prožívají deficit zdroje. Znamená to, že mají hlad. Pokud predátor postrádá svou kořist, není to z lásky, je to z vyhladovění. Být postrádán jimi znamená být vnímán jako užitečný objekt, který je momentálně mimo dosah. Není žádná čest v bytí užitečným objektem. Vítězství není ani sledovat jejich selhání. Mnoho obětí uvízne v cyklu čekáním na karmu. Monitorují nový vztah,
čekají na prasklinu, čekají na rozchod, čekají na spravedlnost. Ale dokud se na ně díváte, jste stále v publiku, stále účastnící se jejich představení. Vážete svůj emocionální stav na výkyvy jejich života. Pokud vás jejich selhání dělá šťastnými a jejich úspěch smutným, stále ovládají vaši náladu. Skutečné vítězství je neutralita. Skutečné vítězství je den, kdy si uvědomíte, že už vás nezajímá, co dělají, s kým jsou nebo co o vás říkají. Je to okamžik, kdy jejich obraz ve vaší mysli ztratí svůj emocionální náboj. Nevytváří žádný skok kortizolu, žádný záchvěv touhy, žádný záblesk hněvu. Je to jen neutrální fakt jako počasí ve městě, kde už nebydlíte. Tento stav neutrality je výsledkem vyzvednutí vašich projekcí. Už nepromítáte svou potřebu uzavření na ně. Už nepromítáte svou hodnotu na jejich názor na vás. Vzali jste si zpět svou autoritu. Uvědomujete si, že jejich úsudek o vás nikdy nebyl pozorování vaší reality. Byla to zpověď jejich vlastní patologie. Když to plně integrujete, jejich činy vás přestanou ovlivňovat. Podívejte se na realitu nového zdroje naposledy. Nekráčí do západu slunce. Probouzejí se k úzkosti, kterou jste kdysi cítili vy. Analyzují textové zprávy pro skryté významy. Chodí po skořápkách, které jste odklidili. Snaží se naplnit bezednou kýbl svou vlastní láskou a trpělivostí. Jsou svázáni s cyklem řízení nestálé, prázdné křehkosti. To není vítězství, je to uvěznění. Vy jste ten, kdo unikl. Vy jste ten, kdo čelil temné noci duše a prošel jí na druhou stranu. Bolest, kterou cítíte, je bolest oddělení od iluze. Je to zlomení participační mystiky. Ale ta bolest je cena svobody. Vy jste jediný v této rovnici, kdo má možnost skutečné budoucnosti, protože vy jste jediný, kdo je svobodný. Narcis bude pokračovat v cyklu. Budou idealizovat, devalvovat a odhodit, dokud nedojdou energie. Nový zdroj se nakonec stane starým zdrojem a cyklus se zopakuje. Ale vy už nejste souřadnice na té mapě. Vystoupili jste z labirintu, dveře jsou zavřené. Nekontrolujte zámek, nedívejte se klíčovou dírkou, neptejte se sousedů, co se děje uvnitř. Otočte se a čelte horizontu, který patří vám. Váš život čeká, až ho budete obývat. Pokud něco ve vás ví, že další krok se již otevírá, nenechte tento okamžik nedokončený. Abyste si dnes nárokovali svou pravou budoucnost, napište do komentářů svoboda. Klikněte na další video a pokračujte v chůzi směrem k životu, do kterého se vás vaše nevědomí snaží vrátit.